je to doma. Pro doma stavebniny. Pro doma. Pro váš dům cokoliv. U mikrofonu mám po první třetině domácího útočníka Matěje Štěpána. Matěj, první třetina skončila bez branek. Příležitostí ke skórování bylo ale dostatek. Je to tak, jako těch šancí je tam strašně moc. Golman, který chytá fantasticky, stejně jak nám to ukázal u nich, takže my musíme najít nějaký lék. Ten samozřejmě ten čas se nám hodně zkracuje, protože musíme dát 4 góly, aby se s tím něco změnilo, ale jak říkám, no, zkracuje se ten čas a musíme na to najít nějaký lék. 0-0 to nám je předplatný. No. Získali jste dokonce 2 přesilové hry, kdy se vám zatím ale nedaří, tak jako tomu bylo ve dvoře. To je, si myslím, že asi největší chyba. Ty přesilovky tady budou rozhodovat a musí se proměňovat. Přesilovky nedáme, jak je to samozřejmě špatný. Boráci hrajou výborně, 5, takže tam to musí rozměňovat tohleto a pokud ty šance máme, tak to musíme dávat. No. Jak budete muset změnit svoji taktiku, aby vaše útočná hra přinesla ovoce a podařilo se vám skórovat? Já si myslím, že jako víc ze hry máme, těch střel na bránu máme víc, takže já si myslím najít jenom léka, dát ten jeden průlomový gol a pak by to tam možná mohlo začít padat, ale musí se dát ten první gol, který to zlomí. No. Díky za rozhovor. Díky. U mikrofonu nyní trenér domácí, pan Jan Turtáč. Pane trenére, jak byste zhodnotil dnešní utkání? Dobře, i když jsme prohráli, skvělý zápas, skvělá kulisa, skvělý diváci. Naši kluci myslím, že více sebe nevyznáčíme. Viděl nám gol v premíze, a to je vítězství, hodně gol v postupu. Za mě super, všichni kluci měli, ode mě gratulace, jsem na ně pyšnej. A jak hodnotíte celou letošní sezónu? Chtěli jsme dojít do těchto zápasů, chtěli jsme je vyhrát, tak ten úplně poslední krok se nám nepovedl, ale já jsem spokojený. Vydrželo nám zdraví skoro celou sezónu, do toho playoffu se to trochu pokazilo, ale super, nemám co říct špatného. A jak jste si osobně celou letošní sezónu užil? Jako svojí poslední, takže dneska končím, tak především všudy. A každý zápas, každýho kluka, takže můj obrovský dík jim za sezónu a na jednu stranu jsem rád, že to mám za sebou, na druhou stranu budou mi chybět. Díky za rozhovor, ať se daří v dalším osobním. Díky a gratulace soupeři k postupu. Díky. To byl trenér domácí, pan Jan Doutáč. To doma. Pro doma stavebniny. Pro doma. Pro váš dům cokoliv.